koukám dalšího videa. Tohle bude návod, jak udělat takovou prostě primitivní zápalnici, dalo by se říct. Budeme vytřát karton, takovýhle, aby tam měl tady ty dětky. Podle toho, jak chcete dlouho zápalnici, tak by to mělo být dlouhé zápalky. A nůž. Nebo nůžky. Takže první, co uděláme, tak bude to, že vezmeme si karton s tou uřížkou a uřízneme si ho jako kdyby takhle. Takže jsme ho uřízli, tady malý kartonek, tohle. A teďka si vezmeme zápalky a vezmeme si to a takhle to tam budeme zastrkávat. Zase to zkusím, to bude lepší. Tak. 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 Já mám modrý a hnědý zápalky a to dávám na střídačku, aby to bylo tady. Tak. Prostě takhle to naskládáte. Tak. Tak. No právě to funguje, můžeme si to ukázat pakaj. A tak tam natáháme všechno. Tak. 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 Můžete si tam dát i takovou tu samoškrtací zápalku kovbojskou. Já si to tam dám. Já si tam budete držet. Já tak já vyměním za tuhle. Tady to převnitř snívající uříznu. Dnes není Jimmy, protože neměl čas, tak natočím sám. A můžeme vzít izolačku a vezmeme si ji kus. Kdybyste si chtěli, aby to bylo pevnější, nebo byste měli tenčí karton jako já, tak já si ji vezmu, takový kus třeba. Vezmu si tady to a tady si to takhle přelepím. Tady tak. Jako kdyby půl na karton a půl na zápalku. Ještě si to můžete dorovnat, asi to prostě taková prostě tak. Dejte, takhle. Přesně tak. Tohle to nějak ve finále vypadá. Ještě z druhé strany můžete dát jednou tady. A tam dám ještě takhle. Teď tam dám z druhé strany, aby to nějak vypadalo. Můžete se to v podstatě obmotat celé a pak si ještě uříznout takhle tyhle. To možná udělám. Tak. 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 Pak tady třeba dáme semka dáme něco, co by mohlo hned chytnout, tak já zrovna nemám petardu, tak já tam dám nějaký kus třeba toho kartonu, ale to se asi nezapálí, tak já tomu pak ještě dám třeba papír a tak. Pak si můžeme vzít, jak jsem říkal, ty kleštičky, ty nejsou povinné a takhle si to ušmikat.
teďka tady mě vylítla. Nebyla dobře přidělená. A je to podle mě zbytečné. Tak, a teďka si přesuneme na test. Přesunuli jsme se na test, teďka tady možná moc mě neuslyšíte. Tady mám to papíru, k tomu jsem dal. Doufám, že nějak chytne. A zkusíme to. Mělo by to fungovat, takže... A chytl papír. Vidíte to? Funguje to úplně. Zápalnicou to taky chytne. Takže to podle mě dobré. Tady to hoří ten papír ještě. To zhodím dolů. Tak. Děkuji, že jste zhlédnuli video, tak jsem si trochu zamazal parapet, nevadí. A čau.